Prosov už můžu. Zdenda tady. Má nějakej... Je to docela trapný, že nevím, co budu říkat, ale... Ale včera jsi se na to těšil, že je to super, že se... No, protože jsem měl v sobě 10 panáků. Tak my počkáme. Teď mám jenom 5. Tak to my počkáme těch 10 minut. Holky, je to dobrý, jednou vám otevří záchod. Tady vidím před sebou nádherný osazenstvo. Na levý straně česká vlajka, na druhé straně nová vlajka Sokolíků Vedec. Takže, co tím chceme sledovat? Na levý straně česká vlajka, připomínáme si Den české státnosti, připomínáme si Den svatýho Václava. Máme tady jednoho Václava, tatínka Alenky Pacholíkový, musíme ho tady. Členky. Takže vás vítám na akci, kterou pořádají Sokolíci Benecko ve spolek. Proč se to jmenuje ve spolek? No protože kdybychom se nazvali spolkem, tak bychom museli mít všelijaký... A platit daně. A platit všechno. Takže prostě SROčko nejsme, akciovka nejsme, spolek nejsme, ale ve spolek všichni dohromady. Proto jsme si mysleli, že když to letos pojmeme tak, že je to i pro všechny Benečáky, tak zatím teda je to zdravé jádro, všechny vás tady znám ze všech akcí, nádhera. No a teď vlastně jediný, co mě napadá, písnička od Flitra Suchýho a ta písnička je, když jsme se tady takhle sešli, začnem si spolu něco chcešli. Ano! Takže toto! Výborně. Je to moto. Nemusí to být až do důsledku, jak to ten Suchej se Flitrem mysleli, ale každopádně jsme se tady sešli a doufám, že to bude příjemný, že si to zase všichni užijeme a proto vás tady vítám a přeju vám příjemnou zábavu. Děkujem!